můžu sítě. Chtěla prostě vůbec kočička. Doufám, že budou ty mluví Češi řvát. Budeme řvát? Jo. Děláme největší to až byli ve květě. Jo. Teď? To by bylo dobrý na to. No, tak jak něco děláš tam. Už. Kolik je hodin? Ale, dobrý to 6. Ještě máma!
Tak a vidím to na afterparty.